Takže čau lidi, my jsme Starband a vítáme vás na tomhle kanále. Já jsem Mára. Já jsem taky Mára. Taky Mára. Já jsem Vítek. Takže budeme natáčet sociální experimenty, pranky, challenge, názorové videa a nějaký ty vlogy. Jo. Proč to řekl si asi všechno ty? Protože jsem frajer. Takže teď následuje pár faktů o nás. Jsem z Kladna. Jsem z malé obce u Kladna. Jsem z jiné malé obce u Kladna. Studuju střední školu slovoprudné elektrotechniky. Proč máš tak debilní název školy? Já studuju obor technické liceum. A já studuju obor zdravotnické liceum. Je mi 17 let. Je mi 18, řídím. Udej mi věci debil. Mi taky 17. Dneska se nám to daří docela. Nějaký fakty. Děláme po třetí, ty vole. Jsi kreten, vole. To je to trapný. No, takže tímto bychom se... Takže tímhle... Takže tímhle bychom se s váma Jo, rozloučili. ještě jednou, promiň. Takže tím... něco. Tímhle bychom se s váma chtěli rozloučit. A doufáme, že vás uvidíme u dalších videí na tomhle kanále, který bezvýčíme tuhle scénu. Piča! A já to znamená říkat nebudu. Takže tímhle bychom se s váma chtěli rozloučit. Natačí to? Takže tímhle bychom se s váma chtěli rozloučit a doufáme, že se uvidíme u dalších videí na tomhle kanále. Naše Snapchaty a Instagramy máte v popisku videa. Za like nebo případný odběr budeme strašně moc rádi. Kdybyste měli nějaký návrhy, připomínky, něco, cokoliv, tak určitě hoďte dolů komentář a to je asi všechno. Čau. Čau. Čau.